už jsem jednou Pepa měnil, já jsem ho měl z toho 97. roku, měnili jsme ho asi před 5 nebo před 6 lety. A pořídili jsme si ten kondenzační, že ten jako je tvrdě, že je úspornější, no tak já jsem to moc jako, kdyby byl moc úspornější, to se mě nezdá. Tam jde o to, že ty radiátory by měly vyzařovat víc tepla, protože ty starý plynový kotle by měly teplotní spát 50-70 stupňů, čili topily na 70 stupňů a ta voda se měla vracet jakoby po té, co teda odevzdá tu teplotu, tak se měla vracet s 50 stupněma. A kondenzační kotel, já to vytopím s nějakým 50 stupňovým teplem, když ta voda topí na 50 stupňů, tak ten barák vytopím jako bez problémů. Že by to nějak moc šetřilo a plyn, to se mnoho. Správně chápu. Ne, tady jako tamhle je ten. Aha, jo. Ale už se možná rozloučím. Ne, tam je průvodčí. Průvodčí má krabici od pici, takže jako... To je dost rád, kdyby mě ujel autobus v Budapešti večer. Ale jdou takovým vycházkovým tempem. Ale to už je teď, to je teď. 16.46 mám trochu složit. No ale teď je 16.25. Teď přivezuneme, tak jsem měl být před půl hodinu. Jak můžou takhle sunout, ani kdo to nehlídá tady? Teď můžou všechno. Vyruším základní předmysl. Někdo z vysílačů, kde je aspoň z druhující. A nesu tak na suho, tak je to volno. Tak je to nějaký hluchý nebo slepej šatouč, tak je půjde. Tak aspoň by byla nějaká zábava. To ještě to mají nakrát. No, tak tady už jsme dneska jednou byli. Tohle je dobré, tady jsme už jednou byli. Pak se to zase zakoduje, trošku tě zaleveme, zalejte vše.
chtěli, tak když rozumíme. A teď to bylo všechno extrémně drahé, ale to za to. No. No a mě to vyhovovalo, protože já jsem si projel ten triangel, tý ústí, v Balatonu tady Vareš, a ten se kdysi nejezdil. Že jsem udělal ten tím první vlakem, tím čistá furdy, jak se to jmenuje. Konečně jsem si projel po duši celou trať, protože já už jsem to jen dvakrát a vždycky mě tam chybělo těch 300 metrů. Děkuji těm přestupujeme. No, protože to bylo tak, že ty maďarský vlaky nepřijeli až do Budeše, ale stály prostě takovou takovým pomocným nástupiště, takže se tam šlo strašně daleko. To nakonec vyřešil tím, že jsem spal jinde, jednou Trebigu, jednou Novára, nevadilo to, ale musel jsem vynechat Milána, to to nešlo. Na ty nákladní
musíme dopravit ten zbytek, jak to pobotahovalo. Thank you.